Posloucháte báseň na každý den. 26. dubna 1950 se narodil Vlastimil Třešňák, český písničkář, spisovatel, výtvarník a fotograf. Básně vyšly v knize Plonková sedmička, vydal Torst v roce 1998. Vlastimil Třešňák, Poslední večeře Tma nalámala chléb na dvanáct beznadějných dílů. Ježíš sáhl po nejmenším, běhl do noci. Viděna rána mu rozlámala tělo, vzala, po chvíli vrátila sílu to když se opřel o strom a nahmatal v něm ženu. Přistoupil k ní, jak nejněžněji mohl, stála prochladlá, nedočkavá rána, v rukou držela mládí krajíc sněhy a vinu, a Ježíš nebyl schopen slova, jelikož tma nemá zdrobnělinu. Postrácel na ní oči, v uších mu znělo, spojil své zázraky v jeden, postrácel tělo, ukryl oči pod výčky teplém černém stínu. Oči svatou dvojicí probodl, necítil vinu, jelikož tma nemá zdrobnělinu. Po druhé ji viděl při vynášení zrobky. Nikým neviděna stála nad ním, oči sklopené dolů. V rukou držela mládí, krají sněhy, u nohou lidi a drobky. Spojili své zázraky v jeden, odešli spolu. Nejstarší na světě. V králičí kůži přečkává noc, dělí se o teplo se svým kabátem, zapomenutá světem. Zapomněla na svět. Na kraj města čeká, až přijde ten či ten. Před časem potkala v zrcadle svou tvář, teď se děsí setkání s odstupem času, raněná strachem přemlouvá kalendář, každým dnem ztrácí on list ona krásu. Vídá je nejasně za předním sklem u volantu. Bílé šmouhy, tváře jak z tvarohu. Čas od času si vědu připomenout lásku. Přes celé město kní, k zapomnělé na rohu. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz Děkuji, že posloucháte a čtete.